Ve velmi brzkém věku odložil hračky a obul taneční piškoty. Svět baletu ho totiž hned po prvním kontaktu pohltil. Že tak dělal maximum, aby jednou na vrchol tohoto světa patřil. 28letý baletní tanečník Adam Zvonař se baletu věnuje od malička. Již ve 4 letech začal navštěvovat baletní školu při divadle Jekátyla v Plzni. V 11 letech nastoupil na taneční konzervatoř hlavního města Prahy. V roce 2009 se stal členem baletu Národního divadla v Praze. O rok později byl jmenován debut solistou a v roce 2012 dokonce solistou baletu Národního divadla. O rok později Adam odcestoval do Německa, kde se stal demisolistou v bavorském státním baletu. 3x byl navíc nominován na cenu Thálie. Adame. Ahoj Anito. Ahoj. Vítám tě tady v Plzni, v mém rodném městě. A mám velkou radost, že jsme se mohli sejít tady před divadlem Josefa Kajetána Tyla, kde to všechno odstartovalo, ten můj příběh. A vezmeš nás dovnitř? No určitě. Super. Tady na těch prknech jsem poprvé vystoupil v 6 letech. Před tady plným publikem diváků. Přesně takhle se otevírala ta opona. Já jsem vycházel z jedné diagonály, z druhé vážen solista. A tady mě to pohltilo. A úplně ten první impuls. Ty jsi řekl, že balet je to, co chceš dělat, protože to není asi pro malýho kluka úplně jako typická činnost. Jestli si dobře vzpomínám, tak bylo tenkrát, když mě dědeček vzal na koncert vážné hudby. Tuším, že mi byly 3 roky, podle vyprávění. A já jsem nehnutě vydržel celý ten koncert poslouchat. Dědečkovi to bylo zvláštní, takže říkal, že to není jako možný, že by chtělo asi, aby to dítě něco vidělo, nějaký ten vizuální věm. A přesně si pamatuju, tamhle v jedné té loži jsme seděli, když jsem byl poprvé tady na představení Sněhurka a 7 trpaslíků. Byl to klasický balet s klasickou hudbou. Tím pádem se nemluvilo na jevišti, nespívalo, ale měl jsem prostě možnost nějak pojmout ten příběh jenom z pohybu. A to se mi zalíbilo a od té doby jsem začal tančit. A proč jsi se rozhodl, že budeš balet vlastně i studovat? Nemyslel jsi třeba někdy jako na zadní vrátka, že by jsi vystudoval jinou školu a baletu se věnoval tak jako třeba ve volném čase? Šlo by to vůbec? Já myslím, že ne. Že prostě, když chceme něco dělat, pořádně, tak musíme do toho jít na 100%. Je to těžké takhle říkat, jakože jsem to věděl už v 11 letech, ale něco ve mně tam tak bylo, že jsem se koncentroval jenom na ten balet. A jaký bylo se na tu školu vlastně dostat? Protože tam ty přijímačky jsou asi dost náročné. Přijímačky opravdu na takovou tu výběrovou školu jsou velmi náročné. Nechci nějak snižovat jakože kluky, ale samozřejmě holky to mají ještě o to těžší, že jich je o hodně víc. Takže ta konkurence tam je opravdu veliká. Já jsem prošel vlastně úspěšně hned v prvním kole. A jaký to bylo studovat v Praze, když jsi z Plzně? Tak předpokládám, že jsi tam byl asi hodně sám. Byl jsem tam sám. V Praze jsem bydlel na internátu. První 2 roky to bylo hodně náročné. V 11 letech to prostě, já si nedovedu představit, že by jsem svoje dítě jako takhle vyslal někam. Takže ano, bylo to náročné, ale postupem času vlastně s tou adaptací a opravdu tý pořádný práce k tomu baletu vlastně to všechno tak se urovnalo, že už to potom nebylo tak hrozné. No tak v těch 11 letech to bylo docela krušný. Třeba po půl roce, co mi telefonoval každý den a stěžoval si, že se mu stejská, že ho bolí nohy, že ho bolí celé tělo, tak to jsem zvažovala z té školy úplně jako vzít zpátky. A jaký byly učitelé na té škole? Protože zase jako člověk si spoustě filmů zná, jak ty učitelé dokážou být tvrdý právě při těch baletních lekcích. Třeba je to tak? Učitelé musí být tvrdý na ty žáky, jinak z nich nedostanou to maximum.
A přesto tam nepřišel třeba někdy jako moment, že jsi si řekl, že se vrátí zpátky do Plzně, proč dělat něco úplně jiného, že na to prostě jako nemáš. Já myslím, že žádný ten moment, kdybych jako udělal nějaký, že by jsem chtěl udělat krok zpět, nenastal. Spíš jsem přemlouval třeba rodinu, aby se odstěhovala do Prahy. Potom v těch vyšších ročnících jsem zase v tom našel jako určitou výhodu. Když se vám dítě budí v noci s bolestma nohou, musíte jít s ním do koupelny, nějak mu pomoct, protože to byly ohromné bolesti, co měl Adam, tak to se divím, že vůbec dneska je tam, kde je. A jakou roli hraje vlastně při tom studiu třeba nějaký režim? Když jsi takhle jako mladý člověk sám, tak předpokládám, že to svádí k tomu, abyste večer nešli spát brzo nebo se učit, ale spíš jako třeba někam do hospody. No. Režim je velmi důležitý a v podstatě to fyzické vypětí je takový, že na to ani nemáte jako v podstatě jako sílu jako jít někam ven. Vy si chcete odpočinout, aby jste ten druhý den nastartovali s plnou energií. A vlastně tam, když na to zpětně vzpomínám, vznikla takové vypěstování jako takové rutiny, která je pro ten balet, ale myslím si, že nejenom pro balet, velmi důležitá. Takže po studiu jsem dostal angažmá v Národním divadle, kde jsem strávil krásné 4 roky, dostával jsem úžasné příležitosti. Potom, jak čas šel, tak jsem si uvědomil, že by bylo super získat nějakou zkušenost ze zahraničí. Tak jsme se s přítelkyní rozhodli, že uděláme konkurs. Zkoušeli jsme různé konkurzy. Oni nám neodepsali, protože jsme jako pár a to je vždycky hrozně moc těžký. Až jednou nám napsali z Budapeště, z Maďarského národního baletu, aby jsme přijeli na konkurs. Přijeli jsme a oni nám hned po konkurzu podávali smlouvu na podepsání, což je taky neobvyklý. A právě tady v tu dobu, kdy vlastně jsem měl poslední představení skoro okolností Labutího jezera v Národním divadle, tak přišla nabídka, že bychom mohli udělat konkurs do Mnichova, do Bavorského státního baletu. Já jsem tam jel, udělal jsem konkurs. Povedlo se, dostali jsme se tam i s mojí přítelkyní. Adamův odchod do Německa pochopitelně z mého hlediska jako baletního mistra, který našel tanečníka, s kterým se mu dobře pracuje. Říkám, kdybych uvažovala jenom ze svého sobeckého hlediska, tak bych si říkala, škoda, začal tady mít hlavní role, protože dělal i Prince v Šípkovi, Růžence a tak. Ale z hlediska, co se týče pro Adama jako tanečníka, jsem si myslela, že je velice dobré poznávat zkušenosti i jinde. Tak Adame, ty jsi mi slíbila, že mě něco z baletu naučíš, tak jsem zvědavá, jestli mi budeš lámat nohu za krk nebo něco podobného, co mě čeká. Tak půjdeme opatrně, protože můžeš se i třeba u toho zranit, když to necháš. To bych nerada. Tak. Tak tady to je naše baletní tyč, to je vlastně naše největší kamarádka, protože my stojíme každý den a pracujeme s ní a naučíme se první pozici a batmantán, to je úplně takový základní cvik, se kterým se rozehříváme. Takže postavíme přes plie do první pozice a propneme kolena. Dobře, já to asi takhle jako úplně do jedné liny nedám, ty nohy jako ty, jo. Ale pokusím se. Nevadí, super. Teď právě tu tyč, když se nadlehčíš, tak stojíš? Máš balanc, super, to znamená, že stojíš v podstatě dobře, ale vždycky se dá něco zlepšovat, takže poprosím zatáhnout zadeček, zatáhnout spodní bříško. Mm-hmm. Ano, tak a teď zkusíme batmantandy. Je to výsun nohy vpřed, patičkou dopředu, vytahujeme se a potom propneme prsty. A ještě propneme kolena a vytáhneme se a zavíráme prstama na zpátek, krásně vytaženě, s úsměvem dopředu pohled. Adame, vteřinku. Mě tam zvoní telefon. Ale no takhle to nejde. Pardon. Ještě takhle pomůžu. Mm-hmm. A výsun. Vytaženě. Krásně.
propneme patičku. Takhle vytočit. A nesmí ujet ta stojná noha. A zavíráme zpět prstami. Tak. A tady je ten moment, který ti chyběl, že ty zavíráš až úplně sem. Teď si povolila. Máme první pozici, ruka na tyči. Tak, tady přípravná pozice, plie. A vyjedeme. A druhé plie. A vyjedeme. A grand plie. Přes allonge, pohled za rukou. A úplně až dolů. Nadzvedneme lehce patičky. A kolena stranou, ale až dole, až dole. Myslím, že mým poradním to vypadá, že čůra. Tady to jsou v podstatě takzvané baleríny tutu. to je takový název. Nepřipomíná ti to něco? Bílá, černá? Labutě, no. Labutě, přesně tak. No, protože tady právě zkouším, tady v tom sále to labutí jezero, tak tady holky mi připravily tady ty baleríny. Jaká ti je sympatická? Jako, mně se ta černá líbí víc, ale je to blbý říkat. Ne, no tak určitě, tak ona má takový komponent, je hezký. Tak si zkus do ní vlézt. Tak já jsem ti ještě přines ukázat, aby to bylo jako kompletní. Tomu se říká piškoty. No a tady to jsou teda špičky. Jaký trčí. My kluci na nich netancujeme. Jo, my máme jenom tady ty piškoty. Na nich tancují jenom holky, takže... To zkusit taky, jo. Zkus. Co metrku větší? Tak, jsou trošku větší. Ještě zkusit nadat tu druhou. Panebože, doufám, že po mně nebudeš nít, aby na ní. Já ti udělám tady takhle tyč. No tak. V ruce. To bolí. To bolí. To jo, teda. Tak a ještě zkus udělat takzvaný pase. No tak teď neudělám vůbec nic. To znamená, že vlastně zvedneš tu jednu nohu na koleno, takhle. Ale to potom spadne potom. Ne. Jo. Jo, tak to je jedno, tak spadne. Ale jenom, aby si věděla, jak budeš stát na jedné špičce. Výborně. No, máme takže to. Tak děkuju, Adam, ale děkuju moc za ukázku baletu. Kladím se před váma všema teda. Je to ty. Adame, jak to vlastně probíhá, když teda někdo dostuduje školu, v tom případě to byla třeba taneční konzervatoř, tak jak se potom dostane do toho divadla? Já jsem to měl trošku jiný, že jsem v podstatě zkoušel dva konkurzy tady v Česku a zkoušel jsem třeba do Berlína konkurz. Tam to bylo takový náročný, protože tam bylo hrozně moc dobrých tanečníků. A oni hledali někoho, kdo už má zkušenost, takže to bylo jako už v podstatě vytancovaný tanečníci. A jaký jsou nároky na ty tanečníky, kromě toho, že asi musí být samozřejmě fyzicky zdatní? Já si myslím, že to je typově. Typově vejška, blonďák, brunetka, všechno to prostě záleží na tom, co ten daný šéf pro tu danou sezonu hledá a potřebuje. A je to nějakým způsobem i zaškatulkovaný, že třeba jako hodně vysocí lidé se do baletu nedostanou, že je třeba lepší, známe, že baletky jsou spíš jako drobnější, menší, tak funguje to takhle pořád? Jde zase o trend a divadlo od divadla je to něco jiného. Třeba v Mnichově, když jsem působil, tak tam byli všichni hodně vyšší, protože to divadlo je obrovský a aby ten dojem pro toho diváka byl dostačující, tak prostě potřebovali vysoký tanečníky. Takže to byla podmínka tam a někde zase, ba naopak, potřebují menší. Ale z toho, co jsi řekl, tak vyplývá, že jako de facto balet je otevřený všem. Ať jsou malý, velký, plňatý, vrzavý. Určitě. Momentální nároky na tanečníky jsou velké, ale já si myslím, že to je úplně normální, protože vlastně musí být fyzicky nesmírně zdatný a i psychicky velice odolný a navíc ještě tanečník musí umět i hrát, protože vytváří role. Není to jenom sport.
Adame, jak si vlastně mám představit, že vypadá ta komunita baletních tanečníků? Jaký vztahy třeba mezi sebou máte? Třeba z nějakých filmů může vypadat to, že je nějaká nevraživost nebo nějaká konkurence mezi sebou. Může to být v určitých případech, ale já si myslím, že ten správný tým musí být, že drží pospolu. Jinak se nevytvoří dobrý představení, jinak nebude dobrý ročník. No matter what he does, he has the work ethic, he has the loyalty and he is very humble. Everything he does, it becomes not complicated. He does not create problems. So that's something that you like to work with him because you know that he's super professional. A jak moc je důležitý, pod kým ten soubor pracuje, nebo třeba celé to divadlo? Je to umělecký ředitel souboru, který má vlastně víceméně takovou pravomoc jako rozhodovat všechno. A já jsem zažil ve své kariéře tři, teď čtvrtého šéfa, a musím říct, že mi na tom záleží, jako pod kým pracuju. A stalo se ti někdy, že jsi se jako s tím vedením nestotožňoval? Ne úplně doslova, ale nebylo mi příjemné pod někým pracovat a proto jsem se rozhodl pro změnu. Takže i to mám za sebou. Proto jsi se vrátil do Čech? Proto jsem se vrátil do Čech teďko. A liší se třeba i na škole ty přístupy těch lidí, co ten balet učí? Že ho třeba každý učí jako jiným způsobem, nebo se jede podle nějakých osnov už několik desítek let a jede se tak stejně? Jsou zapsané právě ve škole metodika a ty se podle toho se jede. Všechno se to vyvíjí, takže něco, co je napsané, já nevím, 50 let zpátky, 30 let zpátky, tak nen moc dobře funguje na současný trend. A proto já sám dávám svoje lekce baletu, kde vlastně to, co jsem za posledních, řekněme, 10 let se naučil, tak se snažím prostě předávat dál. Dám příklad, piruety jsou větší množství a tak, jak vidíte v krasobruslení, že už se skákají trojný, čtverný skoky, tak u nás se dřív točily 2-3 a teď už se točí 3-4-5 piruet, takže vlastně ty technické parametry si myslím, že se vyvíjí a zlepšujou. A jak ten tvůj den vypadá, když ty jsi vlastně zaměstnanec Národního divadla, že jo, jestli říkám správně, tak tančíš každý den? Musíš tančit každý den? Tančím každý den 6 dní v týdnu, máme jeden den volno s tím, že začínáme v 10 hodin klasickým tréninkem, který trvá hodinu a čtvrt. Ten trénink se skládá vlastně na takhle tři části, práce u tyče, práce na volnosti a skoky. Po tady tom rozehřátí, po té přípravě na ten den, tak máme malou pauzu 15 minut a potom začínáme zkoušet repertoár. Repertoár znamená určité představení, které jsou na plánu, ten týden nebo měsíc, které připravujeme, tak zkoušíme, do toho zkoušíme i nové premiéry. I think that there is no difference between female or male dancers or people who would like to apply for the ballet company or going to a ballet school. It became absolutely equalized. A vyvažuješ to třeba něčím, nějakým způsobem, jestli staráš třeba o svoje tělo, nevím, jestli k tomu třeba patří i starost o zdraví, jídlo a podobně? Jo, já jsem teď poslední dobou, musím říct, že jsem se zamiloval do jogy, potom pilates. Pilates to je zase posilování středu těla, které je velice důležité. No a mám velkou radost, že po velké rekonstrukci Národního divadla vlastně se umožnily jako prostory, jako je sauna, jako jsou masáže, máme dva maséry, fyzioterapeuty, které jsou nesmírně důležitý. Říkává se, nebo že ten kariéra toho tanečníka je krátká, ale ten fyzioterapeut, teď právě ta fyzioterapie celkově napomáhá tomu prodlužovat tu životnost toho tanečníka. A co to jídlo? Protože o baletu se kuluje spoustu asi možná mýtů, že je to často spojený s podvýživou třeba, že ty tanečníci drží jako drastický diety, aby byly štíhlí, hubený, tak jak to je doopravdy? Zdravý, chytrý, dobře vypadající tanečník nemůže držet drastické diety, protože ta zátěž je tak extrémní, že prostě v tom jídle je energie a tanečník tu energii nějakým způsobem potřebuje dodávat. Ty jsi, Adame, zmínila, že vlastně tančíš 6 dní v týdnu, ale tomu zvládáš ještě nějaké lekce,
baletu zvládáš ještě něco, třeba nějakým způsobem, jako jak fyzicky si jako odpočinout a dělat třeba něco úplně jiného? Já celkově mám rád propagování baletu. Teď je doba sociálních médií, takže můj takový relax se pořád točí okolo toho baletu, ale je to třeba spravování mého Instagramu nebo psaní nějakého blogu, čtení různých recenzí. A Adame, kdybychom tě teď vlastně mohli vidět v jakých představeních? Teď momentálně tančím představení La Bayadera, tančím tam Solora a rád vás pozvu. Adame, my jsme tě teď viděli v jedné z hlavních rolí tady v Národním divadle. Co tě čeká teď dál? Budeš účinkovat pořád tady? Jo, určitě teď tady, to je moje stálá scéna. Do budoucna teď pojedeme s Kristýnou Němečkovou do Frankfurtu, kde budeme pracovat na nové choreografii. Je to taková velká pro mě výzva, protože to bude zase něco trošku jiného, bude to moderní balet. A výhledově každý rok jezdíme na Maltu, kde jsme v podstatě začínali tančit. My jsme tam dělali představení Romeo a Julie. Bylo to pod širým nebem, bylo to pod hvězdama, bylo to krásný romantický balet Romeo a Julie. Tak si dovedeš představit, jaká to byla atmosféra. A my jsme se do té Malty tak zamilovali, že tam jezdíme teď každý rok, už vlastně po šesté teď tam pojedeme. A to je naše taková relaxace. A ty jsi zmínila, že rád předáváš vědomosti dalším lidem. Uvažoval jsi někdy nad tím, co bude, až nebudeš tady tančit? Jestli je tohle třeba cesta, kterou bys chtěl jít? Já bych určitě rád zůstal u baletu jako takovýho a tam je mnoho možností propagace baletu, všechny ty okolní věci okolo toho, je toho hrozně moc a já jsem se narodil pro balet, takže chci určitě zůstat u baletu, ale třeba u něčeho jiného okolo. Třeba ho jako víc zpřístupnit lidem, který zatím jako balet nebaví, to by tě třeba jako lákalo? Pomocí toho marketingu, kdy jsi o tom jako mluvil? Určitě. Určitě najít nějakou možnost. Snažím se, aby vlastně to svoje umění, které předávám na jevišti určitému počtu diváků, tak samozřejmě sociální média můžu ukázat hodně více lidem. A proto se snažíme propagovat český balet. Ty jsi zmiňovala, že balet má spoustu podob, že to není jenom ta klasika, kterou znají asi všichni. Tak jakým směrem myslíš, že se bude balet vyvíjet dál? Já doufám jenom v ten nejlepší vývoj, jak může balet mít, a to je v tom, aby na to lidi chodili, aby bylo vyprodané představení. Já mám velkou radost, že právě tady v Praze
Balet Národního divadla je vlastně nejprodávanější složkou z těch tří, balet, opera, činohra, tak balet má největší návštěvnost. A vlastně ten vývoj můžou určují diváci. I think that the future of the ballet will remain because it's based on the tradition. And the tradition, especially in a place like Prague, where you have four beautiful venues from the National Theater, I think that it's a part also of the opera house. And we are moving forward. The fashion is changing, the trends are changing, but what remains is the tradition. A když se Adame teďkon ohlídneš jako zpátky, na začátek, tak ty si určitě pro ten balet musel něco obětovat. Asi toho bylo spoustu. Litoval jsi toho někdy, nebo šel bys do toho znova? Tak jediné, co mě teď napadá, když jsem v podstatě opravdu šel na tu profesionální dráhu, tak bylo obětování v podstatě rodiny. To asi byla ta největší odpěť. A jinak se mnou je ten balet tak spjatý, že nevím vůbec, jestli by se mohl říct, že musím něco obětovat. Ne, to jsem prostě jakože přirozeně já. Adam říká, že se pro balet narodil a od malička věděl, že právě balet je to, čím chce žít. Nevybral si ale jednoduchý obor. I on se potýkal s překážkami, které ho od jeho cíle mohly odradit. Ale neodradili. A právě to by doporučovali ostatním. Jít si za svým snem za každou cenu.